Dobrý den, přátelé. Představte si v tomto okamžiku, že se mnou cestujete do historického města Kostnice na samém jihu Německa, umístěném na západním konci krásného Bodamského jezera, které těsně sousedí se Švýcarskem. Toto univerzitní město Kostnice má v současné době přibližně 83 000 obyvatel a bylo sídlem římskokatolické diecéze Kostnice více než 12 let. Pokud dnes půjdeme jen kousek od Starého města, dostaneme se do poměrně moderní čtvrti s domy lemující dlážděnou ulici. A vidím lavičku v parku, kolem několik laviček umístěných na zelené trávě. Při procházce ulicí spatřím malý ostrůvek zeleně uprostřed silnice. Když přijdeme blíž, všimneme si masivní skály na tomto místě malého dopravního ostrůvku, na jehož jedné straně je zlatým písmem vytesáno jméno Johann Hus. Johann Hus, that is Jan Hus. To je Jan Hus, 6. července 1415. Na druhé straně vidíme další jméno. Hieronymus von Prague. To je Jeroným Pražský, 30. května 1416. Tento pamětní kámen z černého vápence byl financován z darů a odhalen 6. října 1862. Vlastně vám musím říct, že jsem to zažil. Viděl jsem to. Velice se mě to osobně dotklo, co se na tom místě událo. Každoročně se zde koná vzpomínková akce na Jana Husa, Jan Hus a Jeroným Pražský. Kdo byli tito dva muži a proč jsou tak připomínáni černým vápencem? Hus a Jeroným jako Vyklev nebo 4 běžci reformace. Jejich dílo se rozšířilo po celých Čechách, které jsou dnes známé jako Česká republika, a rozšířilo se i mimo Čechy, protože přinášeli spásnou pravdu, obsaženou v písmu tisícům lidí po celém evropském kontinentu. Jan Hus se narodil 6. července 1373 v selské rodině. Jeho otec brzy po jeho narození zemřel a zanechal chudou vdovu, aby sama vychovávala jejich syna. Jeho matka byla bohabojná žena, která svému synovi pomáhala v neochvějné víře. Věřila ve vzdělání a podporovala svého syna ve studiu na Pražské univerzitě, kde získal plné stipendium. Než odešel na univerzitu, poklekla vedle svého syna, modlila se, aby byl Bůh s ním a ochraňoval ho před zkouškami, které ho bez pochyby čekají. Trochu si uvědomila, jak budou její modlitby vyslyšeny. Hus byl vynikající student a brzy si získal respekt všech. Po dokončení studií vstoupil do kněžského stavu a brzy byl pozván ke královskému dvoru. Byl také jmenován profesorem a později rektorem či představeným Pražské univerzity. Zanedlouho se Hus stal chloubou Čech, byl známý a uznávaný po celé Evropě. Několik let poté, co se stal knězem, byl Hus jmenován kazatelem v Betlémské kapli v Praze v roce 1402. Zakladatelé této kaple kladli velký důraz na to, aby se bohoslužby konaly v jazyce lidu, nikoliv v latině. Vedení bohoslužeb v českém jazyce se zde stalo běžnou praxí a Bible byla přeložena do českého jazyka velmi brzy. Ale když Gregory VII. Usedl na papežský trůn, vydal bulu, která zakazovala, aby se bohoslužby konaly v českém jazyce. Přesto se na některých místech stále sloužily bohoslužby v tomto rodném jazyce.
Jeroným, který později úzce spolupracoval s Husem, studoval na Oxfordské univerzitě v Anglii a do Čech se vrátil ze spisy Johna Wycliffa. Po návratu do Prahy se Jeroným setkal s Husem, který se seznámil s Wycliffovými spisy a stal se silným zastáncem Božího slova. Společně tito dva muži, Hus a Jeroným, šířili učení písma po své vlasti i mimo ni. Jeroným byl nadanějším řečníkem, ale Hus byl mužem pevného charakteru a Jeroným k němu vzhlížel jako k duchovnímu vůdci. Husovo a Jeronýmovo základní učení spočívalo v tom, že svědomí se má řídit přikázáními písma pochopenými rozumem. Jinými slovy, že Bůh, který promlouvá v Bibli a nikoli v církev, promlouvající prostřednictvím kněžstva, je jediným neomylným vůdcem. To samozřejmě bylo v přímém rozporu s učením katolické církve a zanedlouho tito reformátoři pocítili hněv Říma. Do Kostnice byla svolána generální rada, která měla řešit řadu problémů, s nimiž se církev potýkala, včetně 3 soupeřících papežů v takzvaném velkém schizmatu, stejně jako vykořenit potenciální kacířství. John Hus neboli Jan Hus byl předvolán před koncil, ačkoliv mu bylo přislíbeno, že bude v bezpečí. Slíbeno. Brzy po příjezdu do Kostnice byl zatčen a vsazen do vlhké cely. Když se Jeroným dozvěděl o Husově osudu, vydal se do Kostnice, ale jakmile dorazil do města, uvědomil si, že svému příteli nemůže nijak pomoci. Při pokusu o útěk byl brzy zatčen a také umístěn do odporné vězeňské cely. Hus byl alespoň předveden před koncil, kde byl vyzván, aby buď odvolal své učení, nebo podstoupil smrt. I když byl oslaben nemocí a vězněním, odvážně se postavil za pravdu a přijal osud mučedníka. Když byl nucen, aby se zřekl svých bludů, zeptal se, jakých bludů se mám zříci? Nejsem si vědom žádného bludu. Volám Boha za svědka, že všechno, co jsem napsal a kázal, jsem psal s cílem zachránit duše před hříchem a záhubou. A proto s největší radostí stvrzuji svou krví pravdu, kterou jsem psal a kázal. Byl odsouzen a odveden na hranici, na místě, které se nachází kousek za městem. Když se kolem něj rozhořely plameny, začal zpívat: Ježíši, synu Davidův, smiluj se nade mnou. A tak pokračoval, dokud jeho hlas neutichl navždy. Po několika nesnesitelných měsících mučení v žaláři Jeronýma potkal stejný osud jako Husa. Byl upálen na stejném místě. Hned za městem, kde dnes stojí černý kámen a mlčky, svědčí o těchto 2 mučednicích. Dnes projíždějí kolem cestující a auta a lidé si ani neuvědomují, co se tam stalo. Dokonce i nepřátelé, kteří byli svědky popravy těchto 2 mužů, byli ohromeni jejich klidem a snášenlivostí. Jeden z papežových silných příznivců to popsal takto. Oba byli pevné mysli, i když se blížila jejich poslední hodina. Chystali se na hranici, jako by šli na svatební hostinu. Nevydali žádný výkřik bolesti. Když se plameny zvedly, začali zpívat chvalospěvy a hluk ohně mohl stěží přehlušit jejich zpěv. Přátelé, dnes jsme jen částečně načrtli příběh těchto 2 velkých lidí, zbožných mužů. Mužů, ke kterým osobně vzhlížím a oceňuji je pro jejich věrnost Bohu. Důrazně vám doporučuji. Více se o nich dočtete v 6. kapitole inspirativní knihy Velký spor.
Pokud ještě nemáte výtisk této úžasné knihy, můžete si ho ještě dnes zdarma stáhnout na adrese velkýspor.cz. Dnes, když uvažujeme o věrnosti Husa a Jeronýma a mnoho dalších, kteří byli umučeni pro Ježíše, připomeňme si krásný text z 12. kapitoly listu Židům, verš 1 a verš 2. Proto i my, majíce kolem sebe tak veliký oblak svědků, odložme veškerou zátěž a hřích snadno nás ovíjející a s vytrvalostí běžme závod, který je před námi, upřeně hledíce k původci a dokonavateli víry Ježíši, který pro radost, která byla před ním, podstoupil kříž pohrdnув hanbou a sedí po pravici Božího trůnu. Pojďme se teď společně modlit. Otče, děkuji ti za inspiraci těmito velkými reformátory Husem a Jeronýmem, kteří nejen stáli za pravdou, ale i zemřeli pro pravdu a zemřeli zpívajíc ti chválu. Pane, pomoc nám, abychom byli stejně věrní jako oni. Dej nám odvahu, když se díváme do budoucnosti a na výzvy, kterým budeme čelit. Když se lidé snaží nějakým způsobem vyvrátit naši víru ve svaté Boží slovo a pouze v toto slovo. Ne lidská tradice, ne humanismus, ne myšlenky filozofie, ale pouze Boží slovo. Pomoz nám být věrní a oddaní tvému slovu, stejně jako Hus, Jeroným a nespočet dalších. Děkujeme ti za jejich příklad. Žij v našich srdcích skrze Ducha Svatého. A pomoz nám, abychom se za tebe postavili a za biblickou pravdu. Ve jménu Ježíše o to prosíme. Amen.